Ahoj, já jsem Tomáš Mochan a tohle je nové video s názvem 5 věcí, které miluji na svém BMW M5 E60. Pojďme se na to spolu podívat. Design. První bod, u kterého musím jednoznačně začít, je design Chrise Bengla, který toto auto navrhoval. Ačkoliv se doslyší od klasického a je velmi kontroverzní, tak každý jednotlivý tvar, linie nebo třeba hrana na tomto autě je pro mě uměním. Bod číslo 2. Pohled z kabiny. Pohled z kabiny. Dalším pro mě důležitým bodem je posed a pohled z kabiny z místa řidiče. Ten jsem si opravdu zamiloval. Asi nejvíc na tom všem mě baví, jak skrze volant vidím ty krásné budíky s červenými ručičkami. Je to opravdu pohled k nezaplacení. Další skvělou věcí je promítání rychlosti a otáček motoru přes head-up display přímo na čelní okno. Tvar loketní opěrky je též velmi uspokojící. Bod číslo 3 je startovací tlačítko. Start button. Někým upěvovaný, jinými nenáviděný systém za pomoci startovacího tlačítka. Mně osobně vyhovuje, není zde otočná spínačka, která by se mohla, jak už je u BMW zvykem, časem protočit a znemožnit nám tak start. A jako vedlejší efekt, alespoň se můžete cítit jako pilot F1. S čímž se pojí další bod. Bod číslo 4. Motor. S kódovým označením S50B50A o výkonu 373 kW neboli 507 koní. Je to atmosféricky plněný vidlicový desetiválec s proměnlivým časováním takzvaným vanosem. Jedná se o jediný sériově montovaný desetiválec od BMW. Čím jste stal bez pochyb unikátem. Točí až 8250 otáček za minutu, což je... No, je to nářez, co se budeme. Co konkrétně se mi líbí na motoru, je jeho nenápadnost. Ve spodním spektru se tváří jako obyčejná benzínová nebo i naftová 2,5, jak zvukem, tak výkonem. To ale končí po zmáčknutí tlačítka M a sešlápnutí plynového pedálu. Lineární a agresivní zátah je cítit takřka okamžitě a auto letí kupředu. Maximální rychlost M5 je neskutečných 330 km za hodinu. V době výroby to byl nejrychlejší sedan na světě. Pětka. Zvuk. Každý milovník aut nebo petrolhead by měl mít rád zvuk svého auta. Tohle je ale trochu něco jiného. Při vytočení motoru se odpředu skrze výfuk do koncových tlumičů Corsa prožene řev skutečné bestie. Její jekot je slyšet na kilometry daleko. No dobře, tak daleko ne, ale ve městě nejde přeslechnout. Bonusovým číslem 6 se stává kufr. Jako bonusový bod jsem se rozhodl sem dát ještě kufr. Jehož rozměry jsou v poměru na velikost auta obrovské. OK, tak tohle bylo z tohoto videa všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Nezapomeňte kliknout na odběr, zvoneček, ať vám neuniknou žádný nový videa a budu se těšit na příště. Tak čau. Alright. Bod číslo 4. Bonusový číslo 6? Ne. Bonusovým číslem. I wanna live in freedom. I wanna dance with my demons.